Máte nějaký takový boxík jako vítězný sport? No tak nám ho hoďte. Už teraz som stratila reč. Ako sa voláte? PS Hroch Pardubice. Hroch? Aha. V Pardubicích v živote nežil hroch. A čo nám predvedíte? Dneska budem tancovať disco dance. Tak tešíme sa na vás. Rýchlejší jak ta hudba. To bylo úžasné. Bylo to jedno z nejhorších vystoupení, které jsem tady letos viděl. Přijde, nemělo to vůbec šmrnc a bylo to celý k ničemu. Děkujeme. Není zač. Ano. Maťa, ano. Ano. Mohli bychom si s vámi prosím udělat fotku. Len z Hrošíko. Pojďte se. A víte, že je to natočený, jo? Víte to. Je to tam. Jste skvělý. Postoupili jste nebo ne?